Čau, já jsem Krištof a vítám vás tady u tohohle z toho prvního videa z mýho vysněného tripu do Ameriky, kam jsem se podíval s mojí druhou kanadskou rodinou. Pro ty z vás, kteří to neví, tak já už 8 měsíců žiju ve Vancouveru a dost si to tady užívám. Letěli jsme z Vancouveru do Las Vegas. První noc jsme vlastně přespali v Las Vegas a druhý den jsme se vydali po dálnici z Las Vegas do Los Angeles. Ale asi bych začal úplně tím, že jestli si myslíte, že Češi tleskají po přistání, tak jste ještě nezažili Kanaďany, když přistanou v Las Vegas. To je fakt jízda. Druhý den, když jsme se zbudili v LA, tak jsme se vydali do Universal Studios. Pro mě největším lákadlem tam část Harry Potter. Bradavice, prasinky, koupit si kouzelnickou hůlku, Bertíkovy lentilky 1000krát jinak, ochutnat máslovej ležák, dát si oběd u 3 košťat a prostě je tam všechno. Fanoušek Harryho Pottera si tam přijde na svý. Nicméně, aby to nebylo všechno novo Harry Potterovi, za mě druhý největší lákadlo prohlídka filmových studií a kulis. Provezou vás vlastně celým tím areálem, kde se všechno natáčí. Ukážu vám studia, kde se natáčí třeba například show The Voice, Válka světu, kde se natáčela Jurský park, obří modrý plátno, před kterým se vlastně natáčel film Zázrak na řece Hudson, domy ze seriálů Zoufalý manželky a Grange a To je vražda napsala, prostě je tam úplně všechno. Je to fakt nádherný a zajímavý. Další z mých oblíbených částí byl Springfield ze Simpsonů, kde se můžete vyfotit s Marge a s Homerem u Quickie Martu, dát si pivo u vočka, dívat se na jadernou elektrárnu, je tam prostě všechno. Nicméně je tam toho spousta, za jeden den se to nedá stihnout, jsou tam třeba show, kde vám ukážou, jak cvičí vlastně hollywoodský zvířata. Je tam show s hollywoodskýma efektama, fakt je tam toho mazec, nedá se to stihnout podle mě za jeden den, potřebuje na to člověk aspoň 2 dny, ale ty jsme bohužel neměli. Tour now. I've never been able to walk on this ride ever. Like, really? Just walk on. No lines. I'm happy about that. Bob's one of the best. Fine tram. We have been inside of Soundstage 12, like the ones I'm going to show on stage when it's empty. You see on the screen. The only rule is you have the back lot on your right side. And there's parking meters set up right now. It's kind of a true crime show that was on Bravo, but it's... Yeah, that's a real airplane. That is all designed around... Unlike the house behind it, which is just a facade. History of this street goes all the way back really to the 1940s. Built on sound stages for films. Howard, starring Jim Carrey as the Grinch. Oh, here comes Norman Bates right now, helping a guest to their car. Post-production, computers. The computer just picks one... A po Universal Studios jsme se vydali večer do Santa Moniky, podívat se na to známý molo. Kdo kdy hrál GTAčko, ví přesně, který molo to je, protože je to s tím velkým ruským kolem. Je tam konec Route 66, Bubba Gump restaurace, obří ruský kolo, spousta rybářů a ještě víc Mexikánců. Je to fakt až neuvěřitelné, tam co bylo Mexičan, podle mě největší koncentrace z celého LA.
Následující den hnedka ráno jsme se vydali do Malibu. Proč do Malibu? Protože v Malibu žije Charlie z 2,5 chlapa a já jsem to tam prostě chtěl vidět. Hele, řeknu vám, úžasný pláže, fakt neskutečný. Je tam méně lidí než v LA, dá se tam v klidu vykoupat. Fakt pecka. V Malibu nás čekala Rodeo Drive, co je vlastně ta část, kde jsou všechny ty světoznámé butiky, drahý značky, nakupovala tam Pretty Woman, je to tam velký, luxusní, nádherný a drahý. Na závěr dnes jsme se vydali vlastně na Griffiths Observatory, což je hvězdárna na kopci na takové vyhlídce vlastně nad LA, je tam odsud vidět vlastně Hollywood sign, celý LA. Tam fakt moc hezký, viděli jsme tam vlastně západ slunce, uvnitř potom jsme se podívali na vědecko-fyzikální, astrologický, různý expozice, chemický, všechno tam je prostě, je to o vědě, je to tam hezký, je tam velký astrodalekohled, podívali jsme se, mám pocit, že to byl Saturn, ta planeta, kterou jsme se tam mohli podívat. Je tam fakt hezký, je to velký a rozhodně zase chce to víc času na to, který my jsme bohužel neměli. Pátý den byl vlastně až poslední den v severním LA, takže jsme ho chtěli začít tím, že si zkusíme vyfotit Hollywood sign se začín, jaký to znáte, to prostě ulice, palmy, že jo. No, podařilo se to, nepodařilo se to, tak jsme se potom vydali na Hollywood Boulevard, kde je vlastně chodník slavy, jako ten s těma hvězdama. Je tam vlastně Capitol Records budova, je tam Dolby Theater, Chinese Theater, vlastně před tím čínským divadlem, tak jsou ty otisky prstů a nohou různých postav z filmů, herců. Je tam zajímavý, ale zase strašných lidí, hrozných lidí, je to neuvěřitelný tam. Naším cílem ten den byl Venice Beach, takže přes Hollywood jsme se vydali na Beverly Hills se podívat, projeli jsme si Bel Air, Venice Canals, které jsou vlastně hnedka u Venice Beach. Za mě prostě je to nejhezčí část LA, vlastně jsou imitací těch kanálů, které jsou v Benátkách. Jsou starý, mám pocit, jsou asi z 30. let, je jich tam 9 a je tam málo lidí, je to tam hezký, fakt jako, má to takový svoje kouzlo. A je to vlastně hnedka u té pláže Venice Beach, kterou spousta lidí zná, protože je tam to plážový fitko, je tam známý skatepark. Zase je to tam nádherný západ slunce tam spoustu obchůdků, ale jakmile se setmí, všichni všechno zavírají a je to tam takový potom po setmění. No úplně asi bych tam v noci se projít nešel, nevím, no. Nebyl jsem tam tak dlouho, abych to prostě mohl zažít v noci pořádně, ale úplně bych se tam nevydával v noci. A po Venice Beach vlastně jsme se už museli vydat dolů na jih do Newport Beach, kde vlastně jsme spali druhou půlku našeho tripu tam do té oblasti vlastně LA a okolí. A po cestě jsme se ještě stavili u Randy's Donuts, jaký ten světoznámý obchůdek s donatama, s tím velkým donatem prostě na střeše. Fakt nádherný, výborný donaty, mají několik druhů tam, jakoby skupin, jsou tam rozděleny do skupin. S polevou, bez polevy, s ozdobením, s náplní, bez náplní. Všechno možné, je to brutálně sladký, ale jsou výborný, ty donaty jsou fakt výborný a stojí to zase za to.
6. den jsme se probrali už v Newport Beach. Tam jsme vlastně jeli dolů, protože v tom odsaď je to blízko do Anaheimu, kde je Disneyland a California Adventure, což jsou dva zábavní parky, které patří Disneymu. A upřímně jako Disneyland a potom vlastně i California Adventure, to jsou zábavní parky, na který potřebujete více jak jeden den. Za mě v Disneylandu fanoušek Star Wars, sorry, nejlepší část Star Wars a nejlepší bylo, když si mě vybral vlastně voják Impéria. Tam vlastně jak chodíte různě, tak jsou tam i ty postavy, tak si mě vybral, že si spolu uděláme fotku a takoby mají k tomu takový průpovídky. Fakt super, neskutečný zážitek. Postavil jsem si tam vlastně svůj světelný meč a ochutnal jsem tam nějaký galaktický drink, tam prostě tematicky udělané. Můžete si tam vlastně v té části Star Wars proletět jako Millennium Falcon, což je vlastně nějaká ta stíhačka ze Star Wars, kterou měl Han Solo. A potom zbytek Disneylandu je tam prostě fakt mrtě atrakcí, jako je to neuvěřitelný, je to velký a fakt jako velký zážitek, rozhodně bych se tam chtěl podívat ještě jednou. A na závěr dne potom vlastně Disney tak má nějakou projekci, kde vlastně jsou všechny filmy, snímky, kreslené filmy, vlastně z celé té jeho historie, jakoby za celou dobu existence Disneyho, tak tam vlastně promítají a vlastně stříká tam voda a na tu vlastně, já nevím, jak to říct, jako fontánu nebo vystříkávanou vodu, tak vlastně to promítají všechny ty snímky. Přijede tam loď prostě jakože z Pirátů z Karibiku, fakt je to nádherný, ale je to hodně vyčerpávající tam, jako celý den na nohou v Disneylandu. Fakt jsme toho měli dost. A rozhodli jsme se, že vlastně další den tak si dáme pauzu. Měli jsme vlastně další den, jsme chtěli do California Adventure, což je ten druhý Disneyho park, ale rozhodli jsme se, že další den tak si dáme pauzu, jako beach day, lazy day, no prostě pauzu. A jak už jsem říkal, další den, že jsme měli prostě únavu, že jsme nikam jako nechtěli, tak jsme vlastně začali tím, že jsme našli úplně random, náhodně Galley Cafe se to jmenovalo. Je vlastně situovan zase do 50. let, taková nádherná restaurace, úplně takový svoje kouzlo, je to malinký, ale prostě má to svoje kouzlo, takže Galley Cafe v Newport Beach rozhodně doporučuju. No a zbytek dne vlastně prošli jsme si přístavy v Newport Beach a já jsem půlku dne prospal na pláži, kde jsem se spálil jak karbanátek a fakt jako lazy day, jako chce to prostě po týdnu na nohou fakt už pauzu. Osmý den jsme byli tak nějaký jakž tak zrelaxovaný, takže jsme se vydali do toho druhého Disneyho parku, což byl California Adventure. A ten California Adventure Park je vlastně, je odpovědí Disneyho vlastně na vznik Universal Studios parku. A vlastně původně na tady tom místě tak byl parkoviště pro Disneyland. Ale furt jako ve srovnání, co jsem slyšel s Disney Worldem, tak který je na Floridě, tak jako je to furt malinký. California Adventure tak jsou atrakce zase jakoby udělané do sekcí. Tam vlastně jsem se tam vyfotil se Spider-Manem a jsou tam vlastně z filmu Auta, je tam vlastně sekce. Vlastně ke všemu jsou tam takový atrakce, buď je to jako horská dráha, třeba Guardians of Galaxy, to je vlastně takový ten volný pád, jakoby jak máte ty věže na poutích, že vlastně tam spadnete vlastně volným pádem. Nesnáším to, jako zjistil jsem, že to je můj limit, jako volný pád, ne prostě, díky. Potom je tam vlastně úžasná horská dráha, je to vlastně, se to jmenuje Incredible Coaster, je to vlastně inspirovaný úžasňákama, film Úžasňákovi. A vlastně výhodou, jestli se to tak dá říct, v California Adventure si můžete potom dát prostě drink, jako alkoholický drink, to vlastně v Disneylandu nemůžete. A upřímně já jsem jako fakt po té horské dráze a po tom volném pádu vlastně na Guardians of Galaxy jsem opravdu potřeboval drink, jakože dvojitej panák. Co jsem vlastně zapomněl ještě říct, tak vlastně je rozdíl mezi Universal Studios a vlastně těma Disneyho parkama. V Universal Studios tak můžete používat selfie tyče a vlastně to, co používám já, což je jako gimbal, vlastně, že to stabilizuje to video.
V Disneylandu v California Adventure je tohle prostě zakázan, takže já jsem vlastně ty 2 dny moc nenatáčel, spíš jsem se to tak nějak jako snažil užít. A asi kdybych natáčel, tak bychom toho stihli daleko méně, takže je to jako lepší, takže vám sem prostě dávám takhle pár věcí, abyste si to dokázali představit. Nakonec bohužel přišel 9. den, což byl náš poslední den v Kalifornii, takže jsme ho začali tím, že jsme se šli projít ještě na pláž, prohlídnout si tam prostě to okolí, jak je to tam hezký. A vydali jsme se pomalu na cestu do Vegas. Tu jsme vzali přes centrum LA, vlastně přes to finanční centrum, kde jsou ty mrakodrapy, kde jsme si dali snídani. Prohlídli jsme si tam ještě vlastně ty mrakodrapy, finanční centrum. Je to jiný, je to ohromující, je to jiný. No a pak už byl prostě čas vydat se postupně pomalu na cestu do Las Vegas. No Las Vegas, o tom příště. Tonight. Vegas, baby!